Pěkný trio Konráda Kapituly a budeme číst různé věci, zpívat, hrát. Takže hezký zážitek. Vyšel jsem na ulici, abych jí přibouchl do tvého domu. Písničko.
Čas Nimralův. Jsem Nimral, řekl bych. Nimrám se, nimrám. Vidíte strom, jeho kmen, větve, listí, barvu? A vidíte, nemám čas. Celý den se nimrám. Nimrám v kůře. Vidíte kůra a žilkový listů, co? Proč houříte oči? Světlo. No to mě unimrá. A potom všem nimrání se pronimrám až sem, k vám a tomu vašemu unimranému vynimrávání, že jste tu byli. Že jsem tu byl, když vy tu byli, kde ale já skutečně byl. A jak byste to mohli vidět, co? A teď tu sedím s nimráním, vláček si píská, kam pak si jedeš? Kdy vystoupíš? Kudy se vydáš, až se vydáš, protože to rozhodně nebude jen takové nimrání. Vydání se z nimrání, Pane Bože, co mě to napadlo a to učiní. Musel jsem něco provést. Někoho zabít, okrást, opomenout, souseda, ženu, sebe, psa. Hučí mi v uších žalobné, obhájné. Na to neplatí nějaké vaše nimrání, žalujme, odpustme. A koho okrad, kdo jsi byl a když bys byl, čím budeš příště, promiňte. Všechny mé vzpomínky prorostly rajčaty, kedlubnou, mrkví a žížalou a v kůlně mám, považte, stojan a barvy. Zkrátka, myslím si, že jsem se jednoho dne prostě rozhlédl kolem záhonku a od té doby to tu poznávám. Reportér. Vše je nalézáním klíče. Je vše nalézáním klíče? Nerozumím. Vše je vše. Poslyšte, kam jdete? Nimral bezradně s mikrofonem v dešti, s rukou přidržující si nad hlavou deštník, kapky, mlask, vádící do minulosti ze záběru, pryč, mlask. Co mi jen, kapky a louže, 5, 6, 7 kaluží smutných posoli. Mlask uvažuje jako
Jako bych slzou, jako bych kapkou, mlask a v mokru kol dokol zrcadla štáplu a kolem dujících mlask. A v jedné z kaluží v nejbližší, jako bych slzou, jako bych kapkou a v rytmu kapek, jako bych jazykem a tváří, tou tváří, jako bych myslet se v opak náhody, víte já. Jak si nasadím brýle, okolnost světa barevných skvrn se pro mne tak nějak zostří. Jo, tahle píseň, ta nemusí mít strach. Její majetek je žralok v mělkých vodách pod. Láska ticho za aortou bláta, starostloví v povětří a tikot hodin, ten je pomalejší, než by si zby pomyslela. Jo, tahle píseň, ta nemusí mít strach. Hrdinové do světa netrefili, zaploudili na pasekách kos. A nikdo výjimečný se nenarodil, aby aspoň jednou neokosil závist, neznat strach. Jo, tohle všecko ona ví. Jenom já vím. Za zrcadlem. Krakovské tance. Nad ránem u Singra, kde mě kdo si poláhví vodky, no vážně, za posledního místního žida. Že by ten klobouk a zimník, ale co ten nežidovský nos a my tak a tak o Gintru Grásovi a jeho plechové bubínku a taky o Češích a o Polácích a o německém Gdaňsku, Krakovu, Vroclavi a o německé Praze a zatím venku za okny, no vážně. Führerova mládež, ale oni ne a ne dovnitř a my chachá, ne a ne ven. A pak někdo co kdyby a třeba skalo a sklepí divočinou a třeba tananinka do zelí, anebo něco z Málera, jo, jen tak z Málera topy. A potom stupí do Anci Švajne, i kdyby mi tento noc, i když proti těm venku, pořád ještě v křesile ráno mi hnedka na mši svatou tvůj hlásek zdejšího pora Boha snad darem si. Taková krása.
osoby. Rozhlasový redaktor, básník, posluchač. Děje se kdesi v rozhlasovém studiu. Pomalu doznívá hudba. Ještě než jsme zapnuli mikrofon, mluvil jste o červeném svetru, vzpomínáte? Svetr. Poprvé jsem jej spatřil na Palackého mostě. Blížil se ke mně přes řeku od železničního mostu pod Vyšehradem. Od té doby jsem ho již nikdy skutečně nespatřil. Je to velice specifický svetr. Jiný než ostatní. Vídám ji ale často, kdesi, snad za očima. Rozumějte. Červených svetrů je kolem nás přece spousta. Rozumím. Jelikož se mi tedy stále vrací v myšlenkách, pak o něm musíte uvažovat. Musíte jej chtě nechtě vzít v potaz. Ano. V mém tichu mi však stále uniká. Myšlenky po něm pátrají všemi směry. Bezvýsledně. Co je zač ten červený svetr a proč zrovna červený? Nosil jsem snad někdy třeba v dětství také takový. Měl jej snad na sobě nějaký pro mne zajímavý člověk, nějaká dívka. Promiňte, ale sám tu sedíte v červeném svetru. To přišlo potom. Nosím ho ode dne, když jsem pochopil, že o něm nikdy víc nevyzvím. Už si ani nemyslím, že bych o něm mohl cokoliv zvědět. Je to snad znamení, stavčí si mojí mysli. Jakási zóna napadlo mě mnohokrát, ale čeho? Myšlenky se kolem něho točí, víří, ale když jim proniknou, omlkají. Proto jsem si ho začal oblékat. Rozumíte? Alespoň do něj vniknout, vstoupit do zóny a mlčet. Dnes o něm mluvím, což dost dobře nechápu a čemuž nerozumím. No pak je tedy tento závěrečný rozhovor o básních, které nám uniknou, nebo které jsou nezaznamenatelné. Dá se to tak říct. Promiňte, ale přece jen tu máme ještě jeden dotaz. Dobrý večer. Haló? Ano, můžete mluvit. Dobrý večer, já mám takovej tady na pana dotaz. Jistě. Zřetelné nadechnutí. Ty zrůdo. Ty hajzle svinských cípáků, ty lůzo. Básník. A jej. Posluchač. Ty hnido ubohá, ty. Hudba kanálu se rozezní studiem v mohutné kadenci. Redaktor povytáhne obočí a roztáhne ústa do povoveného úsměvu. Básník po chvilce. Promiňte, ale nemohli bychom to už utnout. Redaktor do posluchačova nekončícího emočního arcivýlevu. Víte, já jsem tu dneska poslední den a nezlobte se. A nenapadá vás, že by ti to lidé. Ukáže prstem kam si vzhůru a ústa se mu skřiví vzmáhajícím se stekem. Mohli mít také svou byť specifickou, ale přece pravdu. Děláte si legraci. Ani nejmenší. Co to děláte? Zbláznil jste se? Okamžitě mě pusťte, nebo 20 let poslouchám takový nuly, jako seš. Ozve se šílený, stěží ovladatelný sykot. Ty hajzle svinský, ty chcípáku, ty! Vrzání, skřípání, funění, břínkot, tupé lasknutí a tak dále. Nakonec básníků zdivočelý řev. Mezi sotva artikulovanými slovy zaslechneme cosi jako kidy, prase, zabiju, je vyschlá, setmí se a znovu se ozývá hudba.
ve višňovém sadu doby polední. Jako se chce snít v celodenním pádu zvaným vědomí. Jako se chce bát zarpudilých tváří našich vědoucích, jako se chce smát do sluneční záře, ano, přeju si. Jako se chce to i ono by a jak. Chtěl bych tě splavnit pro kajak a tak se plavit v tobě sám. Chtěl bych tě, díky, cože mám. Řídit člun není nejtěžší. Důležité je správně nasednout a udržet rovnováhu. V klidných vodách je ovládání lodě poměrně snadné. Ve vodách rychlejších a divočejších je třeba trochu cviku a trpělivosti. Joachim Blumenthal, Loď ahoj. Chtěl bych tě. Jako se chce tulit za dřevěnou chajdou loďce lepené. Jako se chce dělit nad milostnou šlajsnou o svá promile. Jako se chce těsit časem tvého srdce, ach, etc. Jako se chce smířit s životem a smrtí jednou z večera. Jako chce to i ono, tralala, chtěl bych ti splétat dokola. Vlídnější nic je sebeklam. Chtěl bych tě, díky, detku, znám. Souhvězdí. Tam, kde jsme seděli, kde četli Mandelštama. V kuchyni se sítí rybářskou nad hlavama. Bylo nám spolu hej, zavoněl petrolej. A mráz šel po zádech a mráz šel spolu s náma. Nad knihou Naděždy, nad verši Mandelštama. Pak co si zvrtl se snad koule zemská sama. Snad hvězdný vítr nám škup zemí pod nohama. No tak se maky měj, netrap se, nepátrej. Noc padá na alej vzpomínek. Přesto bdí.
z ústavní filmotéky. Osoby. Dědek, mladá ergoterapeutka, Vlasta, 4 babičky, kolečkové křeslo, návštěva, děcko. Co hlavu sloupu myšlen míč, chodbou se utálí, blíží se, směje se, kuš, pačkora ozve se kopancem do tváře. Míč se mu vznáší a míč tu poletuje od stěny ke stěně. Když tu jej uznou 2 ladné ruce. Zase vás rušíme, pojďte. Proč vlastně nejdete víc mezi nás? Ta vaše televize, sedíte, spíte. Za barvu tváří vezmeme růž. Dětkova růžová zvážní a stejný. Jen si tam klikejte beze mě dál.